Vítejte ve stráži nad Nežárkou. Koukejte se do konce tohle videa, protože tady ta nemovitost bude stát za to. Vsaďte se. Pojďte. To je nádhera. To je nádhera. Ha, to je nádhera. Ta da da. Ta da da. Ta da da. Tady máme prostor na tancování a nebo na tři pokoje. Tak už pojďte. Pojďte. Moderní retro. Že to nejde k sobě. Jde. Jde. Pojďte se na to podívat. To je bomba. Detaily. Sladění. Tady jde. Tady si majitelka dala na tom tak záležet, na každém centimetru, vidíte. Opět slovo detail, patina v koupelně, ruku na srdce, kdo by tohle to nechtěl mít i v moderním domě. A podobné skříně, se kterými se potkávám v X nemovitostech, kde jsou kýčovitý, tady naopak vyzní. Tohleto semka prostě jako patří, ale přitom je to moderní, to je to kouzlo, to mě baví. A hlavní světlice. A hlavní světlice, ty vole všej vole, tak to je... A hlavní světnice. A mluvil jsem o bonusu nakonec. To vybavení, který tady vidíte, je součástí prodeje. Přijďte na prohlídku, ta nemovitost stojí za to.